Jogínek srdíčkový parádníček úžasný leží na krásném pelíšku, který pro něj vydražila moc hodná teta, zakoupila na srdíčkových stránkách a předala, vlastně poskytla jej krásnému Jogínkovi. A Jogínek je prima kluk s přetočenými zadními tlapičkami. A protože on je takový prima kluk, tak on se o ten pelíšek dělí se svými kamarády a přesně jsem si myslela, že to zvířátko se začne hlásit o pozornost. Přesně jsem si myslela, že krásný chlapeček vstane, když teta takhle poklekne k němu. A je to tady, z Jogínka vyrostl prima parádníček, úžasný chlapáček. Jo? Já jsem tady v obležení zrzečků a dalších kočiček, neuvěřitelný kočičky, prima parádníčci. Co k Jogínkovi? Jogínek překonal závažné virové onemocnění, neměl to v těch počátcích jednoduché, přišel jako koťátko a už se začaly valit potíže. My když jsme zjistili potom a dostali jsme se z toho závažného onemocnění pan leukopenie vlastně, tak jsme řešili to, že bychom chtěli kocourkovi pomoci přetočit mu tlapičky ortopedicky, vlastně zákroky ortopedickými. A ono by se to muselo na několikrát. Dokonce jsme zahájili první operaci, ale zjistilo se jako kocourek rostl, že nemá vyvinuté pořádně kostičky, že má ty tlapičky částečně necitlivé a že vlastně neměl cit ani co se týkalo zadečku, že je tam částečné nekontrolované vyučování. Upustili jsme od toho, chlapeček si i s přetočenými tlapičkami krásně vystačí, je úžasný, super chlapáček a on vám chtěl natočit videjko, jak se má. On to neměl v tom počátku jednoduchý vůbec, protože tam se přihnala nejen vlastně, že jsme řešili ten jeho vstupní závažný stav, ale dvakrát jsme se ještě potom potkali s virózou, která byla poměrně silná, ale už to nebyl takový ten nebezpečný jakoby vir pan leukopenie. Takže zkrátka dobře, teď se má Jogínek parádně, moc vás všechny zdraví. My děkujeme za pozornost, za podporu a za pomoc a zase se vám přihlásíme s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc.